Já vás zdravím, přátelé, a ráda bych vám představila pozici exportního pracovníka pro žďárskou výrobní společnost. A je to posila týmu, je to úplně nová pozice, pojďme se na to podívat. Tato pozice je vlastně zařazená do oblasti logistiky a má na starosti právě tu oblast exportu, to znamená kontrolu různé exportní dokumentace pro přepravce, plánování přepravy, řízení skladových zásob, cel, celní odbavení zásilek, takže pokud v této oblasti máte nějaké zkušenosti, určitě by to bylo fajn ale zkušenosti jsou jenom výhodou, vlastně je možnost se domluvat i s absolventem, který třeba studoval oblast logistiky nebo vás tato oblast zajímá. Je tam potřeba aspoň trošku pasivní angličtina, protože to je výrobní společnost, sem tam ten přepravce bude zahraniční společnost, takže na nějaké písemné bázi nebo základní komunikaci se domluvit. My tady píšeme vlastně A2, to je taková ta úplně jako jednoduchá angličtina, takže to nám úplně stačí. Ta výrobní společnost je stabilní, dobře etablovaná na trhu, mají spoustu benefitů, takže krom platu, tak zde máte ještě roční bonus, pět týdnů dovolené, jazyky můžete studovat. Pokud byste dojížděli z větší dálky, tak jsou zde i příspěvky na dojíždění, penzíko, Podporuji. Takže spoustu, spoustu benefitů. Pro nás je to zajímavý klient, rádi s ním spolupracujeme, takže určitě pokud by vás to zaujalo, tak se mě neváhejte ozvat, ideálně přes naše stránky Nový poslat životopis, nebo samozřejmě můžete z patičky tady z kontaktu. A my se s váma spojíme, já nebo kolegyňka Andrea, probereme s váma detaily, můžeme vás do firmy doporučit a v podstatě můžete nastoupit klidně hned, protože hledají někoho co nejdříve, ale i kdybyste zase byli zaměstnaní a mě třeba dvou měsíční výpovědní hůtu. Věřím, že by na vás i počkali, takže se toho určitě nebojte a já se na vás budu těšit na nějakém online meetingu. Mějte se krásně.